Já vás zdravím u našeho gameplaye ze hry Euro Truck Simulator 2. Už mám vybranou postavu, ona úroveň 6 a pokračovat. A tady to je, mám tady volant, jo. Pedály se mi rozbily, tak to mám tady, na ty takový, tady víte co. Takže, natáčím, dobrý, natáčím. No, takže tohle je můj kamion. Není moc hezký, no tak je pro vás takováhle barva. A jet, tam, ano, vybereme si kamion, ne ten náš, a tady se ukáže u každého kamionu k trase, jak pojedeme. Oh my god. Ty vole, tak tohle určitě nepojedeme. Hej, kde to jsem? V čem tom jsem? Moment. Hej, tak dáme. No, určitě ne. Tak počkejte, já nevím, jakou mám dát. Tak dáme. Hej, není to dlouhý, já jsem to teďka před chvílí hrál a bylo to kratší. Ty vole, to je dlouhý, takhle. To by bylo tak, ty vole, na 6 partů. Hej, to je dlouhý. Ty lidi. Třeba, nevím. Jo, hele. Možná, že bude z toho víc partů teda. Já jsem dneska měl takový normální noták. Už mě to nějak štve, ale fakt, jako když tak si to přetočte. Tak prostě si dáme tohle, cena nahoře a pojedeme třeba s... Nic jsem neřekl. Jo, třeba tohle bereme, takže dobrý, takže jdeme na to. Tohle je 2 FPS. Uj, jedno, fuj. Ty vovo, to je pomalý. Takže jo, tohle je... Když nemáte volant, prostě je tady ta hra nuda, fakt. Prostě na klávesnici vám to zatačkuje ostře. Takže, Ečkem nastartujete. Tady tu, já takhle. Takhle já budu mít svoji kameru. A můžeme se rozjist, takhle vypadá náš ten. Takže jo, takhle. Koukneme se semhle na to. Protože, co máme za to? Název nákladu, cukr. Jo, dobrý, tak jo, jedeme. Jo, tady to je dobrá hra. Osal jsem ji k Vánocům, když už byli. Ježíšek, na tohle player, ale prostě Ježíšek, i když neexistuje, ale to nám určitě nevadí. Takže, ne. Dobré, OK, takže jedeme. Tak do toho levýho pruhu, protože tady jsem viděl, že je natažená fronta. My stejně jedeme rovně, takže jo, hele, padla nám zelená. Uda. To bude bouračka, ne, nebude dobrý. Mlingli si díle jak? Jo, dobrý. Moment. Jehle do jinýho pruhu. A jeď. Kůlně. To já dám. Ty bych. To je nejhorší prostě na týhle hře. Já prostě mám zapnutý blinger. No. Tady tu hru si užijete, ne, neužijete. Víte kvůli čemu? Musíte furt jenom držet volant a jezdit. Jdeš na cíl. 5 hodin cesta a jsme se ještě zdrželi to vybírání trasy, no tak hej. Tak to nevím, to, nakolik to bude partů. Tak já nevím, tak. Pojď, ale tohle je gameplay, že jo? Tak to není let's play, protože tady ta hra se nedá dohrát. Tak nevím. Nevím, jestli ji budu natáčet hodně, protože já mám vymyšleno hodně let's play, který budu natáčet. Teďka natáčíme Team Fortress, The Walking Dead, 10. epizody, že jo. Ty lidi, já se hodně omlouvám, že ty videa, jak tam dávám z toho Walking Dead někdy, nejsou ve správném pořadí. Prostě, já když to tam dávám, tak některý je kratší, některý je delší, některý se tam dá omylem první. A prostě pak to není ve správném pořadí. Už jsem vám to napsal vždycky do popisu videa. Mám prostě, nevím, co mám vždycky napsat do popisu videa prostě. Já vždycky napíšu, dejte like, odběr a nebo koment a to je všechno, co tam napíšu. A u války, kde jsem napsal, můžete se rozloučit s Lily, nebo já nevím, jak to bylo, jo? To brzdy, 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 brzdy.
Hodněkrát se vám stane, že se na ně převrátíte. Jednou se mi stalo, že jsem se převrátil a najednou jsem se zase vrátil na zpátek. To jsem měl štěstí. A pak nemáte co dělat. Stačí zmáčknout F7 a zavolat asistenční službu Enterem. Jo? To dejte. Jo, ono vás to vrátí někam zpátky, tam, kde je opravná, takže. Teďka jenom, co? Moment. Vyvající čas, další zastávka na odpočinek, No, dobrý. Máte tam navigaci? Jeho navigaci? Asi jí má v hlavě, nebo jí má tam vedle sebe. To je jedno. A tamhle vidíte benzínku. Teďka na ní nemusím jet, vidíte, jak mám tu mapu, jak tam jedu, jo, po té červené trase, jo, to je tu, kudy máte jet. A nad tím, jak tam ten ukázek té benzínky, tak je náhové, takový čárky a pak je tam ta benzínka. A pak je tam D11, že jo, a tam vedle jsou prachy někde, a že je pátek, 10:15, no, 10:45 je. A my jedeme! Já tady blbě vidím na stopky, tyjo. Ale to je vlastně jedno, že já si ani pouštět nemusím. To je jedno, abych věděl, jak dlouho natáčím, že jo. Někdy budu natáčet 10 hodin, ani o tom nevím, a si řeknu. Ty vole, to byla chvilka. Ach jo, tak má škoda let's playu. No jsem hrál Team Fortress 2, jasně. A prostě jsem hrál zase v té mapě, jak se jde pro kufříky, že jo, vy to znáte. Tam, kde je voda, že jo, jezdí tam ta mašina, že jo, vy ji znáte, už jsem ji tam s ní natáčel. A prostě jsem byl ze spáje, prostě mi to úplně šlo. Jo, měl jsem 100 něco kilů a někde ten nepřátelský měl 600 něco, jo, to by ani snad nešlo dohnat, jo, prostě. Byl nějaký dobrý borec v Team Fortress. A to hraje už dlouho, že jo. Jako dlouho ten server. Brzdy trochu. Ale škoda těch pedálů, fakt, jako. Škoda. Ale nevím vůbec co říkat. Ty vole, já fakt nevím co říkat lidi. Já nevím co bych vám normálně řekl. Hej lidi, já nevím co vám bych řekl. No, já nevím. No nebudu dělat stříhání zrychlení, já nevím stejně ani jak se to dělá, takže to je jedno. Já jsem si vždycky myslel, že se natáčí jako kamerou, víte, ty hry. Říkal jsem si, jak se to dělá, sakra. Ale se to dělá takhle frapsem. Začalo se koukat na nějaký let's player, jo. Třeba Flygen ten prozradil fast fraps. Je tam teďka tam, kdybyste zajeli teďka doprava tam, jo. Tak tam se parkujete a můžete si odpočinout. Jo, prostě. Pohoda, lehnete si. A když spíte dlouho někdy, tak pak jedete pozdě, jo, to už se mi dneska stalo. Prostě jedeš pozdě, pak jsem se někde převrátil, když jsem byl hned u konce, že jo, zavolal jsem asistenční službu a ujel jsem se někde úplně daleko a jel jsem prostě červená, ne, předjedu to auto přede mnou, prostě jedu, prostě a pak jsem to dojel. Pohoda. Se mi to fakt nelíbilo. Když to nedojedete, pak to vypnete třeba tady v té části, třeba teďka bych zastavil a vypnul to, jo, uložil si to. A tak musíte příště pokračovat, jo, a nemůžete si dát už jinou trasu. A teďka na navigaci vidíte, že jsme v Praze. Praha. No, není to úplně stejný jako v reálu, prostě. Je to zmenšený, já jsem se koukal na Google, takže teďka používám ty jeho, co říkal, takže trochu to používám, že bych toho kopíroval. A jdeme, kruháč, to nemám rád, fakt ne. Tady se blbě zatáčí, fakt. Brno. Jo, tam bydlí Google, jo. Já jsem si myslel, že Google bydlí ve Slovensku a bydlí v Česku. A cvrček, výprava do Brna. Jak tam byl ten obraz, jak tam běhal, jak tam běžel. A ten cvrček, jak je... se mi líbil ten vlog. Namilovaný páreček. Oni vidí, že natáčám. Je, čau, cvrček! No, to bylo něco takovýho. Já nevím, co bych vám řekl. Hele, tady se bude brzdit semafory!
Tady to je jako, doopravdy musíte dodržovat pravidla toho, je to takový reál skoro, jenže jezdíte kamionem, nemůžete ani venku chodit prostě a prostě musíte dodržovat pravidla značky, všechno, tady byla značka nestát, tady musí vyložit když tak věci. Mně vždycky nešlo se udržet v tom pruhu, jak jsou ty čáry, víte, prostě já jsem vždycky málem jenom v protisměru, takže. Já ještě auto nemám. Ani, ještě jsem ani nebyla v autoškole, takže. A tady v tom se můžete docela dobře naučit vidět. Ale nic s páčkou, tam to ne, zadit a, no ne, prostě, jenom jet a vidět. To se tady naučíte v této hře. To se tam naučíte v této hře, fakt jako. Tady doporučuju tu hru pro ty, co, který sem už blíží auto. Jo, prostě ať si to vyzkouší, to řízení na simulátoru a ať si koupí volant. Kupte si i pedále, já jsem si je taky měl, ale rozbil jsem si je, jo, bylo to dobrý s nima. Ty, tohle dálnice? Ne, to není dálnice, ale tady je docela hodně aut, tyjo. Ještě, že mám ty zrcátka. Praha, jasně, už jsme v Praze. Jenom tady vidíte, to jsem tady všechno ujel prostě, kde jsem všude jezdil. Takhle on nám ještě zbývá. Ty už srandu, ale fakt jako. Escape. Tak a jedeme. Počkej, mi přiskup, čkej. Tak. Čau. Čau. Ježiši, to je kamera. Fuj, to je taky hnusná kamera. Koukal jsem, že Googleova oblíbená kamera je tady to. No, to je jak to může tady s tím někdo vidět. To bych ani já nezvládl. Já mám nejlepší tady tu polohu. Tady na tu vůbec nejsem zvyklý, ani nevidím ten můj kamion, takže. Tady to je moje oblíbená poloha. Já nebudu používat blingry, je to na nic. Jestli se koukáte na zdochliáka, tak on hrál takovou tu hru, teďka nevím jak se jmenuje, že tam stavil ty nemocnice a ty. Já jsem ji taky chtěl, jo prostě, ale akorát, že to nešlo, kvůli tomu, že se, když ji chcete hrát, musíte vypnout internet. No, tak jsem ji nemám. Tak napište mi, jak se jmenuje, nebo já si kouknu za chvíli, jak se jmenovala. A to je jedno. Jestli znáte Gogovu nebo jak to bylo u Goga, nebo u nějakého jiného toho, u Goga, no, ten Sylvester, protože jak tam zpívali, Lele, jak tam byl, Ježíšek, prostě Cvrček, Gogo, Šiška, Maggie, teď Peťan, Lele tam byla, že jo, takový s tím obličejem, nebo si to tam asi namalovala, nebo já nevím, to bylo hezký to zpívání, adidadidu, nebo já nevím, jak to bylo, adidadidu, nebo já nevím. Já jsem tomu like, odběr, ne odběr, jenom like. Má to v lajku i Daniel, Dan. No jsem viděl Gogův vlog a teďka určitě všichni víte, jestli jste se koukli na ten vlog, jak se jmenuje Gogo. Dan. Se koukali na ten vlog, jak byl v té škole, jak tam furt takhle přibližoval a dával zpět na tu učitelku jejich. Daniel, nech toho. A pak dostal poznámku. Já fakt dělat nebudu, já nemám ani kameru, takže. Takže OK. Fuj, to je zatáčka. Se mi nelíbí, fakt. No. Dělá Gogo. Ty Gogo Adventures. Ne, Obama mě nahání. Hele, lidi, napište mi, jak se dělá střih. Nevím, jestli se to dělá tak, že vypnete nahrávání, zapnete ho a někdy, až tam ty videa dáváte, tak ty videa k sobě spojíte. No to je taky možnost, nebo já nevím, jak to dělal. Kdyby se na tohle video koukal Flygan, tak ať mi napíše. On mě stejně Flygan neví, já mu napíšu komentář, ať se na mě koukne. Už jsem mu to někdy napsal, ale na nic mi neodpověděl, takže já to zkusím znovu. Napíšu Kubovi, Martinovi, prostě těm, který znám. No ne všem. Uvidíme, jestli neudělám někdy Let's Play Saints Row 3. Jako, ne, to bude let's play, ne gameplay, ale tady ta hra prostě
nabízí prostě prostředí. Jestli chcete jestli se chcete dozvědět takovýhle informace, tak běžte k Martinovi na ten jeho kanál. Ne ten novej, ale ten starý. Tam to říkat nebudu. Ale je tam taková zbraň. Je fialová. Jak bych to řekl, prostě ale to fel, ne, nebudu o tom mluvit radši. Určitě víte, kdo hrál Saints Row, co to je za zbraň. Je fialová, je to. A máte ji v kurvým režimu. Vím, že v této hře je i rádio. Evropa 2. A nevím teďka, jakým tlačítkem to je. Já jsem nebyl motor, já jsem idiot. Ty vole. Tím to je. Jo? Ne, to je dálkový světla. Je dálkový světla. Přes den. Fuck you. Ne. Já se vždycky myslím, že se normálně převrátím. Ty vole, takhle to zatáčí na klávesnici, počkejte, až pojedeme někde rovně. Takhle. Ty vole, to je co? Si neužijete, to fakt ne. To budete furt bourat. Dneska jsem hrála. Přijel jsem i na kole. Ty vole, neměl jsem zastavit, ale to je jedno stejně snajelo, takže. 16 minut jako bylo, myslíte trochu? Ještě jak jsme se spozdili, co? 2 hodiny to ještě přežijeme, rychle, jedeme. Ne 2 hodiny video, jo, to už by trvalo hodně dlouho, než by jsem to tam uploadla. Lidi, ty videa někdy nejsou pojmenovaný. Já třeba v ten den jedu někam, víte co? Prostě mě někdo odveze. Prostě tam jsem 2 dny, jo, takže nemůžu pojmenovávat tam, takže to bude muset vždycky počkat. Teďka sem někdo jde. Doufám, že jenom do mojeho pokoje. Dobrý, ne. Šli na záchod. Na záchod. Dát svoji potřebičku, že jo, jako v the ship. Shit. The shit. Ano, v the shit. Ano, v the shitka. OK. Tohle ne. Tak, jestli se tady budu srát, jo? No, tak jo. Tak hej. Tak tady to nedojedeme, tady to video. Fuck ne. Je pátek, 13.01, ano, a on nás očekává v pátek 15.02. To je docela ještě dlouho, takže jo. Doufám, že to dojedeme fakt, jako. Asi to rozdělíme na 2 party. Nevím, jestli chcete někdy, abych natočil Mafii 2. Já mám teďka namyšlenou úplně hodně let's playů. Pod Walking Dead, Deadlight, po Deadlight, minus Edge, po minus Edge, Sniper Elite, V2, že jo. Po Sniper Elite, Mafii možná, že jo, tu 2. No Half-Life určitě ne, 1, to určitě ne, to není ani trochu nejnovější hra, to je tak stará hra prostě, že jo, to už ani neudělal, to nikdy neudělám lidi, to nikdy neočekávejte. A nikdy vám neukážu svůj obličej. Když jste možná viděli moje video první, jako když to nejmily ty tanky, akorát, že to první, jak jsem měl úplně zkažený, víte co? Nebojte, bude hra, ale to jsem nebyl já. Dobře, teďka se chovám, jako kdybych nenatáčel, OK. Ne, já natáčím prostě, já musím mluvit. Jinak budu jako nemluvný let's player. Jeden kluk ve škole říká, že já mám ve třídě taky 2 let's playery, ne ve třídě u mě, jeden je taky, akorát že mu trochu nevěřím, protože ho nemůžu vůbec najít, jaký Agraelus, nevím, ale není to, on říká, že má 5000 odběratelů, ale ten jeden Agraelus na YouTube má 1000, jo, takže 1000 něco, takže to určitě není on. A ten Daniel Kettner, to je ze třídy, ten je let's player, jeho poslední video bylo Counter Strike, že jo. Prostě jo. Dneska asi, jak se to video bude jmenovat? Bude se to video jmenovat český gameplay Euro Truck Simulator 2 a pak tam napíšu k tomu sakra pokuta! Ne, dostaná pokuta.
Ne, sakra, pokuta. Nešt, pokuta. Ne, fakt pokuta. Ježiš, já nevím. A do popisu napíšu, nevím. Zase dejte like, odběr. Běreme rychle, Už se blížíme k cíli našem, počkat. Si to oddálíme. To je jedno. 20 minut, ty vole. Jo, teďka budu za chvíli natáčet díl, než jsem kdy natáčel. Jo, tak nevím, jestli tady z toho bude někdy let. Ne, nebude. Nevím, jestli tady to budu natáčet hodně, asi jenom jednou. Protože tady to je dlouhý, než tam někam dojede, takže já neumím dělat ani střih. Takže jako pohoda, no. Tak tohle je už moc velký kopec. Brzdy, brzdy. Jeď. Brzdy, jeď, brzdy, jeď, brzdy, jeď, brzdy. Nabourej do stromu, nenabourej do stromu. Jo, jedeme do stromu. Ne, jedeme úplně. Tady v těch ve, radši nebourejte do aut, protože dostanete pokutu. A já jsem měl úplně plno peněz a koukněte, kolik mám teďka. To je za ty pokuty. Jezdění v protisměru. Jsem si, že jsi s tou hrou hrál, víte co? Takže za 43 minut. Mám tak. Páni, nebude 23 minut, doufám teda to video. Doufám teda fakt, jako doufám. 40! Mám. 39, jo, jedeme, rychle, rychle, rychle. Jedeme, jedeme, jedeme. Musí se to rychle, musíme to dojet. Ježíši, tohle už je město? Ne, není dobrý. Jedeme. Jeď. Tyhle, uhni. Asi neuhneš, co? Předjíždět tě fakt nebudu. Já nepoužívám to, jak je tam dole ukázaný toho volantu ty čárky červený a ty čísla. To já nepoužívám, prostě asi jedu jak rychle chci. Vždycky. Teda v městě občas trochu zpomalím, ale... Do kopečka. Vidíte, že ten kamion fakt vždycky oddechne, jakoby. Já se tady bojím. Napravo, víte, to je takový kopeček dolů. Nerad bych spadl, fakt ne, ale... To tam nemohli dát takový to... A už to není tady, dobrý. Zase jedu rychleji než on, tyjo. Brzdy, jeď, tam je takový otravný. Jo, brzdy, ale fakt už. Hej, teďka tam na té mapě problikla taková vlaječka. To znamená, že tam už je konec této mise, jakoby. Takže tam hned dojedeme! Kurva. On se rozjede, nebojte. Ty vole, nebo ne? Vždycky, když jsem hrál, tak se vždycky hned všichni rozjeli. Jo, dobrý, rozjeli, dobrý. Tak jeď. Jeď! Jeď, ty vogo! Jeď! Za mnou úplně fronta! No mě vidíte v tom zrcátku, jaká je tam fronta? Fuck you, fronto! A k tomu tam je ještě červená! No tak má to už 23 minut, hej! Blba červená, abych to odstranil prostě, hned! Ode už je zelená! Jedeme! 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 Dobrý, jedeme! Že mi jedeme doprava, že? A najednou tam naskočí červená. Ne? Ne, tak jo. Tak jdeme dál, no. No, nepoužívám blinkry, je to tady v týhle úplně na nic, jo? Tady v těch, tady tu hru, když natáčíte, tak tady moc nemluvíte, fakt. Prostě jenom držíte něco a jedete prostě a řídíte. To je jediné, co tady v té hře děláte. Nebo si kupujete ty věci. To já jsem zapomněl, jak se pouští rádio. Já nevím, jestli se mám kouknout do nastavení. Tak počkej, jen si hopnu do nastavení. Ne, močkat, ne. Jenom nebojte chvilku, jenom počkejte. A to je jedno prostě, jedeme dál. Jeď prostě Tome, jeď a nezastavuj se. To je fronta? To je dobrý, jsem si myslel, že tady úplně dlouhá fronta. Malý mravencičkové, uhněte. To je takhle jsou pro vás malý autíčka, prostě takový mramenečkové. Ferie duha.
Jak jsem tady předjíždím, ne? Jak je tady předjíždím takový... Bouračka? Ne, dobrý, ok. Ne, červená! Víš, to bouračka je tady červená. To není hezký, fakt ne. A to 5 minut! Neříkal jsem oh yeah, jo? Ha! To je brzdí. Takže je byl tím volantem, takhle. A už se pojede. Jeď rychle do cíle. Ty už použiju bringer. Bringer. A už jde. Oho. Tak jeď. To jsou idioti dneska, fakt jako. Ty. Pivo. Tak lidi, teďka jsme u cíle. Teďka tady stačí jenom k němu dojet. A vy můžete tam do něho buď zaparkovat, anebo k němu přijet a zmáčknout enter, no třeba jako teď. Takže ho zmáčknu. Tak, a dodělali jsme to. Takže lidi, jestli se vám toto video líbilo, nezapomeňte zanechat like, odběr, koment. A myslím, že to ukončíme právě teď, takže nashledanou. A těšte si na další part z The Walking Dead. Takže čau.